Zdar pozemšťani, tady je Jerin.cz a já vás vítám u hry Next Car Game, nebo spíš u jeho pre-releaseu. Tak, jestli se vám video bude líbit, dejte like, odběr a pod videem by měl být odkaz na stránku, kde si můžete stáhnout demo, ne tohle pre-release, ale demo, ale tam taky budete moct to auto pěkně rozflákat různýma drtičkama, mlátičkama, vyhazovačkama. Tak, tuhle hru vyrobilo studio Bugbr. Mají na svědomí Flatouty, jedničku a dvojku, ne trojku. A jestli Flatouty znáte, tak víte, že si ty hry zakládaly hlavně na těch demoličních modelech těch aut. Není to jako Need for Speedy třeba. Jo. Ale fakt se ty auta tam hodně ničej. A je to hodně velká sranda. To samý platí, nebo doufám, že bude platit i u té plné verze, protože tady u toho to platí, že ty auta fakt pěkně rozmátíte. Tak. Já to zatím dám načíst. Jo. Zatím v tomhletom pre-releaseu jsou jenom derby, racy a practice. Tak. A dám tenhle ten. Tak. Jak bylo řečeno, tahle ta hra si zakládá teda na těch demoličních modelech. Myslím si, že to těm z Bugbr asi nestačilo ty Flatouty, protože v téhle hře je to fakt mnohonásobně promakanější. Je to fakt něco úžasného, tyjo. Karam enter. Uvidíte, jak to auto bude rozflákané. Možná, že tady v tom derby to není tak vidět, ale jestli si stáhnete to demíčko, tak z takového auta se mi jednou povedlo udělat trojkolku, že jsem ho tak strašně rozflákal, že to mělo vepředu jen jedno kolo uprostřed. Jo, i ta fyzika je tady docela hodně dobrá. No, jo, super, půjdeme dál. No a mně se to teda strašně líbí, no můžete se na to kouknout sami teda. V tom demíčku teda nejsou auta, je tam jenom takovej velký prostranství bílý, kde jsou teda různý ty drtičky, ale tohle je teda fakt něco úžasného. A ta grafika, to by se normálně dalo v tom udělat i film nějaký. Na to tak koukám. Jako, já té hře fakt hodně fandím, protože ty Flatouty se mi strašně, jo, vidíte? Ty Flatouty se mi strašně líbí. Teda nevím, jak to může jet s tím motorem, na tom by možná měl ještě zapracovat trošku. Ale to je něco úžasného, to fakt jako proti těm Flatoutům, který byly už dost promakaný. Tohle je teda fakt něco úžasného. A máš to mrtvo. Teda já bych nechtěl být ten, co v tom sedí, jo, v tom nikdo nesedí, ono je to asi na dálkový ovládání, jak na to tak koukám. Já bych teda v tom nemohl sedět. No jo, no. No a tak to nějak takhle vypadá. Tak to by snad stačilo. Já vám ještě ukážu ty závody. V té garáži si ty auta můžete různě vylepšovat, dávat jim lepší motory, jiný gumy, já tady dám lepší motor a na gravo kola, vidíte, se to tady změnilo, a protože tohle je na gravelu, tak a ještě vám ukážu teda tyhle ty závody, jo, a tady si budete moc všimnout, že i to, ten svět je taky hodně se dá zničit. Třeba zátarasy betonový, když jedete blízko u nich, tak v ostatních hrách, když do nich narazíte, tak vás to ani moc nespomaluje a jenom vás to navádí. Ale tady, Next Car Game, no, já vám to tady můžu ukázat. Vidíte? On vás to úplně zastaví a ten beton se ještě rozfláká. Teda fakt bych nechtěl být ten člověk, co v tom sedí.
protože takhle ti s tím je. Samozřejmě, že je ten blázen. Ale fakt, teda, skvělá hra. A ještě větší sranda to teda může být ještě přes multiplayer, což já jsem teda ještě neskoušel. Ono to tady snad ani v tomhle pre-releaseu ještě není. Vidíte, ale to můžu už jenom prorazit. Ještě to sice tady není úplně dokončený, protože je to přece jenom předpřipravený, jenom na vyzkoušení, ale už je tady vážně hodně té fyziky udělaný a dá se to tady fakt hodně zničit, což třeba, jak jsem říkal, v těch Need for Speedech tam nejde zničit skoro nic. Tam je to fakt jen o tom, že člověk jede a jede. No a s tímhle bych já se snad s váma rozloučil. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli se vám teda líbilo, tak dejte like nebo odběr a snad se uvidíme u nějakého dalšího videa, nějaký recenze nebo něčeho. Jestli se vám hra líbila, tak si ji třeba kupte nebo si ji zahrajte u kámoše, který si ji koupil, nebo si ji tě nějak sežeňte, protože si myslím, že tohle bude fakt pecka. Tak čau.